direct report from our correspondent at the American Ninth Army Front. Hlas rozhlasové stanice BBC jako kulisa polního tábora americké armády. A to je pouze zlomek toho, co nabízejí kempy military klubů, které se sjeli na oslavy. Toto je typický tábor americké armády z roku 1945, který se skládá ze stanoviště vojenské policie, stanoviště první pomoci, jídelny z kuchyní, velitelského stanoviště za mnou. Na letošní oslavě dorazilo do Plzně 12 amerických a 6 belgických veteránů, včetně vnuka generála Petna. Už od sobotního rána bude například v Proluce, u Pekla a v parku za obchodním domem Plaza nepřetržitě probíhat program military klubů. A samozřejmě vrcholem soboty bude konvoj vojenských historických vozidel, který po Klatovské třídě vyjede z Kaplířovy ulice v 6 hodin večer. Neděle bude věnovaná programu pro hosty slavností, zejména pak veterány. Ti toho už stihli za dobu svého pobytu poměrně dost. Belgičtí veteráni například předali bojovou standartu městu Holíšov, které osvobodili. A další se byli podívat v plzeňské zoo. Mezi nimi byl i Earl Ingram, který je v Plzni už po 18. Each year seems to get better as I get older. Odpoledne v 15:30 proběhne velký pietní akt Díky Ameriko u práce. A tak jako každý rok i letos si program slavností vyžádal několik dopravních omezení. V sobotu už od 17:30 od večera nebudou jezdit tramvaje zhruba 2 hodiny. Bude neprodyšně uzavřená Klatovská třída, ale jsou připraveny objízdné trasy a myslím, že se to dopravy jako takové v Plzni příliš nedotkne. A samozřejmě v neděli bude uzavřena americká třída kvůli pětnímu aktu u památníku Díky Ameriko. Oficiální část oslav zakončí v neděli večer koncert v Měšťanské besedě, kde vystoupí zpěvák Láďa Kerndl. Miroslav Bukovian, televize.